Není snad nic, co by Philip Rensch během svého divokého života neskusil. Měl rád alkohol, ženy, večírky až do ranních hodin a mnohokrát se dostal do vážných problémů. Pak se ale objevila žena, která mu změnila od základů myšlení. Philip Rensch toho za svůj život prožil opravdu spoustu. Jeho postelí prošlo mnoho žen. Byly doby, kdy se bezstarostně oddával alkoholu a večírkům, provází ho řada skandálů a častokrát málem překročil hranici, za kterou by se člověk už neměl dostat. Přesto všechno nakonec našel ženu, která ho dokázala změnit. Dala mu zázemí a on se usadil. Jeho cesta k poklidnému bytí však byla trnitá. Dalo by se říct, že Philip Rensch byl svého času lamačem dívčích srdcí. Co by režisér s uhrančivým pohledem častokrát skončil s herečkou, která hrála v jeho filmu. Nebránil se však žádné, která ho zrovna okouzlila a věrnost mu nic moc neříkala. 6 let s ním žila produkční Jarmila Tabačková. A ačkoliv od něj dostala zásnubní prstýnek, opustili kvůli moderátorce Kristině Kloubkové. I tu ale Rensch podváděl, ale Kloubková mu dlouho jeho zálety tolerovala, přestože se tehdy v médiích objevily usvědčující fotografie, na kterých se její miláček objímal s neznámou blondýnkou. Vztah nicméně nakonec nevydržel. Další jeho snoubenkou byla zpěvačka Šárka Vaňková, se kterou se měsíc po zásnubách rozešel. V té době musel řešit i další problém, kdy mu byl odebrán řidičský průkaz po autonehodě, od které údajně ujel. Odmítl tehdy podstoupit orientační dechovou zkoušku a následně i odběr krve a moči. Na základě toho pak přišel o velkou zakázku od ministerstva dopravy v kampani Nemyslíš, zaplatíš. Mezi jeho další partnerky patřila i Anna Geislerová, se kterou si začal při natáčení filmu Requiem pro panenku. Geislerová byla tehdy hodně mladá a na vztah s Renčem vzpomíná jako na jedno z nejdivočejších životních období. Jiřino! Tady jsem! Jero, kde jsi? Tady jsem, Jiřino! V sušárně! I děvčata jsou tady! Pojď sem! Pojď sem, Jiřino! Thank you.
Dalšími herečkami, které prošly jeho postelí, byly například Zuzana Norisová nebo Alžběta Stanková. Z vysokého počtu milenek si ale dříve nic nedělal. Já jsem svobodný člověk, svobodný chlap, tak si v tom životě dělám to, co chci. A chodím s kým chci a kdy chci. Přece nejsem nikomu odpovědnej, kolik jsem měl přítelkyň, kolik jich ještě budu mít nebo kolik jich mám. Nechal se slyšet v pořadu Prominenti. Tak a jsme odsouzený k reparátu. Amen. Já nevím, holky. My se snad nikdy nezamilujem. Mluv za sebe, jo. Protože já se možná zamiluju. Jo. A možná už brzo. No. Hala, holky, to je slejvák. Tak já už musím. Čau. Čau. Ahoj. A Káty šumí, když padá dešť. Padá mi do vlasů, chce mi je splést. Neví, že láskou chci hlavu si plést. Tak mu to šo, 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 šepotám. Do mého ticha tiše vkročil on. Lásku rozhoval jak velký zvon. Před chrámem lásky byl bláznivej schon. Každej si šo, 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 šepotá. Filip se nedržel zpátky ani od večírků a divokých mejdanů, kde alkohol tekl proudem. Režisér se nikdy netajil tím, že se rád napije, a v kuloárech se šuškalo, že měl svého času rád i tvrdší drogy. Když například pracoval na pokračování seriálu Sanitka, prozradil, že si každý den dopřál láhev vína. A co, vždyť je to ovoce? Obhajoval se v jednom z rozhovorů. Záchranná služba Praha, dobrý den. Cože? Střelený dělem? Kde seš, mladé? Jedu, jedu! Lužická 66. Za chvíli jsme u vás. Kde je? Pan ředitel tady dneska není. To vám tak věřím. Se tě hajzle. Dovolte mi, abych vám představila nového ředitele záchranné služby Praha, pana doktora Jana Kaderku. Dobrý den. S váma to je jak 500 mil v Indianopolis, pane Beznoska. U vás vždycky fanda, šéfe. Vy mě svádíte. Potěšení chvilkové, poloha směšná, následky nedozírné. Teď se dáme jenom skleničku. Jenom? Nezřízený způsob života si ale brzy začal vybírat svou daň. A Renč se potýkal s vážnými zdravotními problémy. V roce 2014 byl režisér hospitalizován v pražském IKEMu.
Hojně se tehdy spekulovalo o tom, že ho trápí nebezpečný zánět slinivky. Deníku Blesk pak Renčův přítel fotograf Jakub Ludvík potvrdil, že na vině skutečně byla slinivka, kvůli které musel režisér následně omezit i pití. Za nejhorší období svého života prý Renč považuje chvíli, kdy ho v roce 1995 obvinila tehdy 13-letá Gabriela Poláčková ze znásilnění. Souložila jsem v autě s režisérem Filipem Renčem. Měla jsem soulož s režisérem Zdeňkem Zelenkou. Do vagíny i do konečníku. Byli oba hnusní, když si to dělali navzájem a já se na to v bytě Renčovy matky musela dívat, tvrdila tehdy dívka. Režisér na ni podal žalobu za křivé obvinění a soud mu dal za pravdu. O několik let později našla dívku její matka mrtvou v bytě s rozbitou hlavou v kaluži krve. Přestože matka dívky tvrdila, že šlo o vraždu, policie případ vyšetřovala jako náhlé úmrtí s tím, že byla Gabriela závislá na drogách. V roce 2002 se objevila Renčova nemanželská dcera Natálka. Její matka, servírka z hotelu ve Špindlerově Mlýně, byla pro Filipa jen náhodnou známostí. K malé holčičce se dlouho nehlásil. K uznání otcovství ho přiměla až genetická zkouška. Později si k Natálce našel cestu a bral si ji k sobě na víkendy. Určitě nejsem dobrý táta, ale snažím se být jí nablízku a nějak s ní komunikovat, řekl před lety deníku Blesk. I když to častokrát vypadalo, že se Renč už ze svých problémů nevyhrabe, nakonec vše dobře dopadlo. Život mu změnila jeho žena Maruška, kterou si vzal za manželku a která mu porodila dceru Sofinku. Nutno podotknout, že Renč se po boku své ženy skutečně změnil a z rozverného bouřliváka se jako mávnutím kouzelného proutku stal milující manžel a starostlivý tatínek. Pokaždé, když se Filip objeví se svou rodinou na nějaké společenské akci, jen září a dává veřejně svým holkám najevo, jak jsou pro něj důležité.